Ahoj, tady je Rajniš. Zdravím vás a vítám vás v Dreamy Dreamy. Dreamy Dreamy je pořad, který je založený na snech. Je založený na tom, co konkrétně mě přišlo zajímavé v tom, co se mi zdálo, protože si myslím, že to má v sobě nějaké poplatnější sdělení. Ostatně žádala jsem si své vyšší já o to, aby mi chodily i takové sny, ve kterých budou vzkazy pro vás, abyste taky mohli z určitých věcí něco vyredukovat o svých snech, plus abyste zjistili, jakým způsobem sny vykládám. No a dneska bych začal snem, který je teď v tuto chvíli aktuální a odehrával se na dvou místech, v Praze a v Turnově. V Praze v okolí Hradu a v Turnově v okolí bývalé Střelnice. Jsem začínal v Praze, kdy jsem byl pozorovatelem určité události v Podhradí, řekněme, kdy jsem viděl člověka, který v jedné z uliček vraždí nějakého muže nožem dozad a v další uličce pro změnu typově odlišný muž, silnější, ale byli tak cirka ve stejném věku, vraždil jiného muže pro změnu nožem do hlavy. A toto byly vlastně takové spouštěče událostí, které v tom snu nastaly. Byla cítit hodně vzpěněná atmosféra. Byl jsem skrytý v nějaké uličce a pozoroval jsem tak průhledy, jak běhají lidé po ulici s tím, že někde v určitých místech těch ulic bylo slyšet třaskání a různé výbuchy. Byly to spíš výbuchy typu nějaké malé bomby, než že by to byly nějaké petardy. A v každém případě bylo zřetelně cítit, že se chystá nějaká revoluce, kterou spustili oni vraždy v těch ulicích. Ten sen měl pokračování, protože samozřejmě tak, jak narůstalo napětí v tom snu, tak jsem v tom snu také i já musel utíkat před tím, co se dělo, protože to nebylo bezpečné, akorát jsem zvolil nějakou strmou cestu z hradeb dolů na Malostranskou po takovém lešení. A když jsem se dostal dolů, když jsem doskočil dolů do zahrady, tak tam na mě čekal voják, který na mě velmi přísně koukal. Ale v tu chvíli se objevil někdo, kdo mě znal a řekl, že je to v pořádku, že jsem v tom místě a že tam být můžu. A ten sen se tadyhle v tu chvíli střihnul a ocitnul jsem se v Turnově, a což je ve srdci Českého ráje. A ta Střelnice, ta budova té Střelnice už neexistuje. A dnes už tam stojí na tom místě kulturní středisko. Dříve v té Střelnici se odehrávaly různé taneční a koncerty a podobně. Nicméně v tom snu jsem u té Střelnice pobýval se svojí maminkou a šli jsme do tetovacího studia. Moje maminka měla v ruce papírek se vzorem tetování, které si chce nechat vytetovat. A já jsem s ní šel jako takový konzultant. Ovšem ona odešla s tatérem kamsi mimo tu halu, kde já jsem čekal, a spolu se mnou tam čekali další lidé. A já nevím proč, z ničeho nic, sedím na bobku a jednomu z člověků, nebo jednomu z těch lidí, který tam tak popocházel, se posvlékla bota a odhalila se mu ponožka, respektive pata v té ponožce, a já jsem na tu patu z bůhví jakého důvodu nasypal, i když z mého pohledu omylem, tabák. A protože se to stalo, tak, a přišlo mi to vtipné, tak jsem se tomu hyhněl jako malé dítě, ale tak potichu, nebylo to slyšet. Jeden z těch mužů to viděl a obvinil mě z toho, že z tohohle z toho člověka si tropím žerty, že naschvál mu tam ten tabák sypu. Střih a jdeme spolu s maminkou po ulici. A já zjišťuju, že maminka vůbec nemá žádné tetování, ale že si nechala vyrobit jakousi ceduli, která byla v tom duchu, ve kterém ten člověk tetoval v tom studiu. A byl to nějaký prezent k 50. narozeninám. Bylo to na takových dvou řetězech. Střih. A jsem stále u té Střelnice někde níže,
tam, kde je v dnešní době parkoviště, a jakási paní tam měla pozůstatek tabáku, který byl zavřený a už oficiálně v něm neprodávala, a já jsem si chtěl koupit krabičku cigaret značky Petra. Ani nevím, jestli ty cigarety ještě dneska někdo vyrábí. A pokud ano, tak nevím, jestli byly kdy modrý, v každém případě v tom snu byly modrý. A ta paní, ačkoliv už oficiálně neprodávala, mi to chtěla nejdřív prodat za 200 korun a nakonec si tak usmyslela, že mi to dá za tu cenu nákupní, která byla poloviční. A tím bych řekl, že sen byl převyprávěn celý. To, co tam vnímám v tom snu jako důležité, je, že ta pražská část byla o jakési revoluci. Revoluci, která byla založena na nějaké vraždě, na smrti něčeho. A přišlo mi, že je to poplatnější sdělení, že se to konec konců nemusí týkat ani hradu a dění okolo hradu a politické scény a vůbec, ale že se to týká spíš toho, že člověk dělá leckdy změnu až za příliš, za velkou cenu, za velkou oběť. V tomto případě se jednalo o lidské oběti. Takže je docela dost možné, že to hlavní poselství této části snu bylo v tom nedělat tak velké oběti pro změnu, kterou chystáme. A v momentě, kdy jsem sypal ten tabák na patu toho člověka a když jsem byl přichycen při tom činu, mi přišlo, že ten muž se domnívá. Ten muž se domnívá, že vidí to, co vidí, a nějakým způsobem to interpretoval, a ta interpretace nebyla přesná. Fakticky mě viděl, že sypu tabák na patu toho člověka, ale dával motiv, pojmenovával nějaký motiv mého chování, nějakou svoji zkušeností možná. A třetí věc důležitá pro mě v tom snu byla, že i já, když jsem šel s maminkou do toho tetovacího studia, že i tam byl motiv jakýchsi domněnek, že jsem se domníval, že jejím motivem, proč jde do toho tetovacího studia, je to, že si nechá udělat své tetování. V každém případě tam šla ze zcela jiného důvodu. Takže zdvižený prst, pozor, nedělat si domněnky, a pokud nevím a domnívám se, tak se můžu zeptat. A jdeš tam proto, že? A nebo se můžu zeptat, proč se směješ? Co ti přišlo vtipný na tom, co děláš? Abych se něco dozvěděl o motivu toho člověka. V obou případech je vlastně ta domněnka spolknutím nějaké otázky, kterou nevyslovíme. No a tabák, který jsem zakupoval v podobě cigaret Petra, modrá komunikace, kouření může být náhradou za nějakou kvalitní komunikaci, za sdílení něčeho, co je hodně důležité. Paní, která mi prodávala krabičku cigaret, ta ji chtěla prodat za vyšší cenu, takže je vidět, jak hodně důležité je také občas v rámci obchodu udělat odklon od kalkulu, protože tím můžu získat nějakého zákazníka. Takže když tam nebude kalkul, můžu si získat zákazníka. A protože se jednalo o zavřený obchod, můžeme se domnívat, že paní neměla zákazníky. A uvědomila si, že své zákazníky ztratila právě tím, že až příliš kalkulovala. Co mě tam ještě přišlo důležité, byla ta značka těch cigaret. To znamená, že všechna tato poselství z tohoto snu mohou být určená všem Petrám a všem Petrům. Že zejména pro ně to bude hodně silné. No, to bylo v kostce všechno. Takhle nějak bych to nechal. A budu rád, když mi napíšete do komentáře, jestli vy vidíte v tom snu ještě něco jiného, jak vy byste ho vyložili, a jak vás to zasahuje, jak to s vámi rezonuje. No a v každém případě, když dáte like,
Tak mě to velmi potěší, no a budu se těšit v dalším Dreamy Dreamy. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlene Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Ruzek Tadeáš, Cichája, Romila Cerelová, Helena Duchková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina Frídecky, Dober, Čadra, Gry, Bansuri, Kotašová, Bohdana, Janošíková, Martina Kalicová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Kucková, Eva Mozéšová, Libuša, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razmová, Lucie Rozvoněvá, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Svorivá, Zdenka Vachulová, Jana Voková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anna Patronová. Děkuji vám za pozornost.